Dobré ráno, Turecko, jak se dneska máme, tamhle vidím letiště. Jedno mé, furt koukám na to letiště a prostě tam za celou dobu nepřistalo ani jedno letadlo, to nechápu. Dobré ráno lidi, je tady další den, den po operaci, co je dneska v plánu, tak teďka jsem se už nasnídal, jo, přišlo mi tady jídlo, jestli jste mě sledovali nebo jestli mě sledujete na Instagramu, tak tam jste věděli, co mi přišlo dobrýho k jídlu. Já jsem to nenatáčel, je teďka jedna hodina za chvilku, přijde pro mě řidič zase, jo, můj osobní řidič, který mi poslala klinika, pojedeme do kliniky, protože tam přijde přebalení a bude první mytí, jo, což je velice důležitá věc, ukážu mi jak si to mít, prostě mě to naučej, takže bude první mytí hlavy, u kterého budete se mnou taky. Potom dneska je v plánu, chtěl bych se jít podívat někam jako do města, někam do starého města, jo, uvidím jak to zvládnu. A večer jsem si udělal rezervaci do restaurace Nusret, jo, to je taková ta restaurace, tak tam ten týpek takhle solí, protože tady v Turecku to je prostě hodně levnější a chtěl bych si dát golden steak. Teda jestli se to povede, jestli si to nakonec nedozmyslím, rezervaci tam mám na 8 hodinu, nebo na 9, já nevím, jednou mi to kazuje 8, jedna 9. Bude to zajímavý, takže sleduj dnešní video, určitě mě sleduj na Instagramu, instagram.com/frisku, na TikToku, pozor na to, tam jsem hodně aktivní a rozhodně mi dej tady odběr a sdílej tady to video, protože o tady tom by měl vědět každý chlap a neměl by se tady o tom jako skrývat, že je to tabu, mělo by se o tom normálně mluvit. Vrkneme na zůstatky jídla, tady to mám. Dneska mi dali normálně jako nějaký vajíčka. Na měko, jakože takhle smíchaný vajíčka, akorát k tomu byly ještě klobásky a hranolky, takže jsem si jedl toho, dokonce už hořtici, dva hrnky džusu, protože prostě předtím to bylo málo, tady mám prášky, co jim, a tady dokonce jsem dostal sadky pečivo, tohle to tak včera zase ten talíř s těma sýrama a s čunkou, ale tady to je taky nový, takže tohle tady nechám, tady to jim teďka zavolám, aby odnesli. Hello, can you come here please for stuff after breakfast? For dishes, for dishes. Ty jsem se nechal vzpomenout na slovo nádobí, ty vole. A říkám, můžete mi někdo přijít pro stuff after breakfast? A týpek, co? Takže dirty glasses. A on. Tak jsem ready, jsem vysprchovaný, oblečený, teďka čekám u výtahu a jedu dolů, kde na mě už bude čekat auto. Jedu do kliniky, kde bude teda první mytí. To jsem velice zvědav. Za mnou ještě bylo jedno auto, což je třeba zajímavost, že prostě pro každýho zvlášť přijede, pokud něco nějaká parta, tak přijede prostě jedno auto, jo. Že tady je místo pro 8 lidí nebo 5 lidí. Klidně bychom se tady mohli vejít ve víc, ale prostě aby byl ten komfort ideální. Prostě pro každýho, když se neznají, tak jezdí jedna taková hezká dodávka. Já idiot jsem si zapomněl ten polštář, takže se nebudu moc opřít, vole, o hlavu, to jsem ale idiot. Tak jo, jdeme na mytí. Je krásný, co se tady má. To je dost studený. Biraz soğuk diyor. Evet, kanaması duruş. Je musí být to studené, potom by tak bylo vyšlo preč. Teď by to za chvíli světlo víc. Are you okay? Yeah. Hair is okay?
Yes, okay, no problem. And on the backside? MTPI? Prosím, Zajíždí. Když operace proběhla bez problémů, všechno dobré dopadlo. No tak já jsem se třeba náhodou fakt přebrat se jako na to, víš. Ne, není to žádný problém, ani žádná alergie, všechno OK. Arkayı kapatmayacağım. Çünkü kanaması yok. Gayet güzel gözüküyor. Tamam. Takže nebude zakrývat tu druhou část. Už to nechal otvorené, protože tady mikro, ale je to v poriadku. Aha. Tak jo, jsem po umývání. Člověku mi radši dali, aby se mi to na té kvíli nepřeteklo dolů. Ale let's go. Prý to všechno probíhá úplně skvěle, že úplně žádná krev nic, že mi to ani nechci zalepovat. Prostě pecka. První 10 dní se bude umývat každý jeden večer, hej? Od zajtra se to začíná. A poprvé si dáš balzám. Ten balzám potřebuješ na trochu vody na rozředění, lebo on je taky hustý. Takže dáš si trošku na ruku a dvoma prstami vám ušitý prstel rozotřeš na transplantovanou oblast. Jenom jakoby tak, nemusím. Dopredu na kolečka na tu džupku. Ale nemám jako dělat tady to, jenom jako ťukovat. Nie, iba budeš takto vytlačať. Aha. Najlepšie je to umyť od strekovaču na kytičky, lebo ten nepoškodíte grafty. Uh-huh. Môžeš alebo slabým prúdom vody, lenže to je trochu risk, pretože nevieš. Uh-huh. Dáš si balzám, 10 minút počkáš, umieš. Potom si dáš šampón, buď aplikuješ na houbičku, dáš 2-3 kvapky na peniš a postiekáš to a potom teda takto po celej hlave už pricapkáš. Alebo dáš trochu na ruku, ale to je zbytočne, lebo len reči, to sa ti môže rozmyť. Alebo to zase tak isto jemne pricapíš všade. Od 10. dňa končíš s balzámom, hej? Uh-huh. Konec. Už používaš iba šampón. Šampón používaš v takých intervaloch ako predtým, každý druhý deň, každý tretí. Takže keď to bude svediť, buď toto ostriekaj normálne vodou, len tak za deň to prejdi s tým vodou a máš toho toho, hej? Ako budeš sušiť vlasy? Minimálne na mesiac žiadne utierať nič, kuchynskými obrovskami. Zoberieš obrovsek, priložíš opatrne. Alebo úplne ideálne, najlepšie je nechať tú hlavu odkvapkať samou. Tak, sme po umývání a teďka sme tady ve studiu. A jdeme fotit nějaký fotky. Takže jsem na to zvedal, jak to bude probíhat. Say hi for my followers. Hello, hello. Hi, how are you? Hello, Praga. Takže to, takže pecka, jdeme na to, jdeme na to. Takhle budu, že takhle mluvím, jo, takže raz, dva, tři, tady dělám jakože telefonu, nebo že tady dělám něco do kamery. Tak, natáčíme tady další část. Tady vidíte, jak tady pán předom natáčí. Tady vám můžu ukázat, jak to tady vypadá. Jo, tak jo. Takhle krásně to vypadá, si na mě koukáš na debila, proč se tady natáčím. Ale nevadí, jdeme na to. Tak, jsem zpátky na hotelu. Já už jsem tady nějakou dobu. Já se teďka připravu, že půjdu do města. Asi bych to samotné město nechal na další video, takže tady to bude i závěr dnešního videa. A ukážeme si, co všechno jsem dostal od New Hair za kosmetiku a vitamíny a tak, protože vy dostanete od New Hair prostě PDF, kde máte hezky česky vypsaný, no slovensky vypsaný, co máte dělat, jo? Co jak používat, jak se starat, o ty vlasy starat a tak on. První 10 dní si musím tu hlavu sprchovat každý den. Nemůžu si ji sprchovat prostě sprchu normálně, ale tak on se jako tím sprejem na kytky si to prostě stříkat a tak on. Tady ten balzám, který si budu dávat vždycky na hlavu před sprchováním, takhle si to prostě na to nanesu, je to takový krém, dám si to na ruku, bum bum a nanesu to tam prstama, nechám tam 10 minut, pak to smiju. Zase vodou mé tím sprejem. Po tady tom se vodou mé vysprchuju, budu se snažit nenamáčet zbytečně moc tu hlavu, nebo nebudu ji namáčet vůbec, nebudu se koupat, budu mít otevřený okno i dveře, aby tam nebyla pára, aby prostě, jo, vlhko a takhle. No a pak si umyju hlavu tady tím. Dám si to na houbičku, prostě zmáčnu to a budu se takhle spolejvat vlastně tu hlavu tím šamponem a trošku polštářkama, jenom si to tam jako poťupu. Si to zase směju tím, s tím rozprašovačem na kytky. Tady to budu brát prvních 10 dní, po 10 dnech už to brát nebudu, ale tady to, tady ty šampony budu brát tak třeba půl roku, jo? Bral jsem si jenom tady ten odsuť, ale potom si nakoupím nějaký biošampony, což mi zase poradí česká část New Hair v České republice. Tak tady máme vitamíny a tady to sérum. Tady to sérum se bere od té doby, co nemáte stroubky, aby se tam jako nastříkali, aby se neměl suchou
pokožku. Pokud ji budete mít, tak si to budete stříkat, i když ty sroubky jako máte. Ale je to taky od určitýho dne. A tady ty vitamíny se taky berou od určitýho dne. To si teďka nepamatuju, od jakýho to je, ale mám to prostě v tom PDFku. Takže když něco prostě tak zapomenete z toho, co vám říkala delegátka, tak jednoduše máte PDFka, máte to všechno v e-mailu, i videa vám prostě pošle, kde to jako vysvětluje tak. Takže úplně skvělý, super a tak. Když se podíváme na mou hlavu, tak vidíte, že je to v pohodě. Jo, reálně, neteče mi krev nic, nemám to ani zabalený, protože mi říká, že to prostě zabalit nepotřebuji, jelikož mi z toho netekla žádná krev, takže je to takhle jako úplně klídku. Členku furt mám, z toho důvodu, že mám nateklou hlavu a nechci, aby se mi to přelilo dolů jako do očí, aby to prostě zůstalo tak, takže to je tisnicí jako členka. Tím, že beru prášky na odvodnění a piju 2 až 2 litry, 2,5 litru vody za den, tak se ta anestezia vlastně to nateklý, tak se vlastně jako vyloučí. Tady to bylo všechno vlastně ohledně operace. Myslím, že jsem vám toho předal víc než dost těch informací. Určitě mi napište, jestli se na tady to taky připravujete. Určitě se mrkněte na newhair.cz, tam máte úplně všechno vidět, jo, všechno tam máte vypsaný. Pokud se nebudete vědět rady, prostě jim zavolejte nebo jim napište na Instagram nebo na e-mail a tak. Já děkuju moc ještě jednou Newhair, děkuju moc Natálii delegáci, která se o mě úplně perfektně starala. Fakt jsem cítil, že prostě tady je proto, abych já se cítil co nejlíp a nejenom, že tady prostě jako musí být. Takže naprosto skvělý, děkuju moc všem. A těšte se na další video, protože já teďka mířím do centra Istanbulu a potom jdu do restaurace Nusret, kde si dám zlatý steak, určitě to znáte, je to ten týpek, jak takhle tam ten tam asi teda nebude, ten je teďka v Londýně, ale jdu do té restaurace a jdu si dát pořádnou flákotu! Těším se na to, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, peace s vámi lidi!